Takže čau lidi, vítám vás z Gaming Brothers u dalšího videa a toto video bude takovej pilotní díl do série, kterou bych chtěl dělat. Uvidíme, jak se chytne. A co v této sérii, nebo o co by šlo. Takže vždycky si vezmu nějaký auto, vytuním ho a půjdem s ním dělat crash testy. Teď tady na ten pilotní díl jsem si vybral tady ten jeep, který byl v první misi, myslím. On prostě byl v nějaký misi, to neřešme. A vytuníme ho a pak s ním půjdem stěc Stallman's Mount Chiliad. Takže já ho jdu vytunit a uvidíme se Stallman's nahoře. Takže ještě předtím, než pojedem sjet s Mount Chiliad, tak se koukněte, jak jsem ho vytunil. Mám všechno skoro na max, myslím, až na armor, ale to nevadí, aspoň uvidíme víc demolovaný auto. Jinak jsem mu dal červený kola, má červený podsvícení, který teď moc není vidět, zkusíme, sakra, zajet takhle do stínu, abyste to viděli. Jinak lehce prostě černáte, takže teď střih a uvidíme se na Mount Chiliad. Takže jsme tady, jenom cestou nahoru jsem se párkrát voškrábal a tady mi trošku upadly dveře, ale no, nevadí. Koukal jsem se, z jaký strany to otestujem a já bych to sjel tady s tou stezkou, protože jak vidíte, tak občas tam jsou nějaký ty skoky, tak my jsme to mohli nějak rozdrtit to auto, takže jedem na to. Tady rovnou to můžeme vzít takhle, proč ne, že jo? Tak pojď, nějak to převrátit, já nechci na kole, já chci na zad. Co nejvíc to rozflákat, takže... No super, teď si jako... Zastavit ostrom to není moc dobrý, a to chci rozflákat. Dělej! Jo, ono to je takhle. Pojď. Hej, dělej, to není prdel tohle. Pěď to. No vidíš. To je správný jeep a já nechci do toho koryta. Takže to jdem vzít nějak takhle. Jo, to by šlo. A pojď. No na střechu, to je ono. No fuck. Ale já to chci rozflákat, to je nějaký shooter odsunem, proč ne, že jo? Teď o to tu jde, co nejvíc to rozflákat. Dokonce nám odpad blatník a zadní dveře. To je ale dobrý. No, nějaký piruetky tady házíme, tak se mi to líbí. Další dveře, ale to jsou furt ty stejný. Furt stejný, furt se mnou putujou. Ale je to narvem do šutru, protože prostě můžem. Jo, to je tak, projedem. Teda doufám. A projedem. A, to jsem asi neměl dělat. Jo, tady jsme. Tak, a furt ty dveře jedu s náma. Strom, nevadí, vzali jsme strom, další strom, převracíme se, v pohodě, víš, o to tady jde, a jenom, a já chci věc tady na to, pojď, ještě se necháme od toho, od vlaku nák, tak nenecháme. Ten už asi nestihnem. A to nevadí, to by bylo pro tenhle díl, no, pro tento pilotní díl všechno. Pokud se vám líbilo takováhle věc, tak mi to napište do komentářů. V příštím díle bych třeba nechal to auto zdemolovat vlakem. No, různě takovýhle crash testy s různýma autama. Když tak ty auta, s jakýma byste to chtěli, tak mi napište do komentářů a u dalšího videa. Čau.